Réďo, dnes jsi dal svoji první branku za A tým Rytířů, jaké jsou tvé pocity? Jo, je to super, moc jsem se těšil, až dám ten první gol. Hezky se mi to tam odrazilo, jak jsem to tam doklepnul, takže super pocit jako. Schoval jsi spuk? Ne, ten jsem se ještě neschoval. V první polovině zápasu branka nepadla, pak začaly gólové hody, byla to celkem divočina, viď? Jo, tak určitě, no, bylo to tak na obě dvě strany asi, že jo. A jinak... První půlka zápasu byla bez vyloučení, tak je, máš rád, když ten zápas takhle rychle utíká, protože to bylo poměrně rychle. Jo, tak určitě je to lepší, že jsme jako v tempu všichni a točí se to tam a je to lepší, no. Když jsi se nakladno vrátil ze Švédska, tak jaká to byla zkušenost? Byla to cenná zkušenost? Jo, určitě, jako to si nemůžu ani vynechválit, tak to bylo super. Starší brácha Tomáš hrál zakladno několik let extraligu i první ligu. Dává ti rady, jak uspět v dospělém hokeji? Jo, určitě, my to probíráme všechno, takže jo, radí. Klub letos slaví z té výročí, jaké to pro tebe je jako odchovance klubu? Je to super a cenná zkušenost tady tu sezónu zažít takovouhle. Už ti měl někdo čas odepsat na to, že se dá první gól, měl si čas se podívat v kabině? Ne, ještě jsem se nekoukal na telefon, takže uvidím.